Čau. A vítáme vás u 32. dílu tady z naší Lunch Biome série a to dnešní díl budeme dělat tak, budeme lovit nějaký zvířata, jakož máme farmy na plodiny, ale máme na zvířata. Tak je třeba si stopky, dneska máme úterý 19. února, teďka je půl čtvrtý odpoledne. Tak je, čili stopky běží a no, já jsem tady malinko hrál za kamerou, Dominik měl nějaký problém s MCčkem, nechtěl jsem ho spustit. Takhle No, zjistil, že kvůli to bylo já. javou. No, že ji musel aktualizovat, nebo jak to říkal. No, aktualizoval se. No, já jsem se tím tady malinko hrál za kamerou před natáčením a udělal jsem akorát to, že jsem do knihovny místo torček dal takhle redstone lampy. Takhle jsou redstone lampy tady teďka, že teď už to je bylo, že je fakt bez torčí, tahle ta báze. Víte, jak jsem se na to podívat. OK. No, super. Plus jedna na strop, co mě zůstala. No. Měl jsem jich 10. Okay, tak já. Asi jdeme hledat všechno, co uvidíme. Jo, takže Dominik teda přitáhne. Jo, ale chce krávy. To nějaký oplocení, aby jsme měli kam prcnout. Ale, tak jestli uděláš potky. Jo, to nemám jít udělat já. Má je udělat. No. Tak mám nějaký dřevo. Tak já, kde bychom to mohli udělat? Bych to klidně udělal nějaká, kde tady. Že tak mi to vyznač. Jo, nevím já. Ale to mám plán udělat trošku větší, že? Vydrž chvilku. Jo, tak to asi vemu trochu víc plotu. Vem si minimálně stát, to tam je někde. To je 19, to tak prdu, ale je tu hodně dřeva, takže. Vždycky akorát potřebuješ, myslím, ne? Co? Tyčky akorát myslím potřebuješ, ne? Má potřebuješ i dřevo. Ježišmarja, vlastně, no jo. Tak jo, lidi, já. Děláme to někde tady. OK. Ale protože je noc, tady tak rovnou zůstaň dole a já za chvilku přijdu za tebou a vyspíme se ještě. OK. Myslím se tím, že máš zase puštění šedry a chci, aby na tom videu bylo něco vidět. No. Tak, takže... No tak víš co, tak já můžu postavit ty plot. Ty můžeš si dát tím pro všechny zvířata. Ať mám ty semínka, co mám, a ty skočíš pro zvířata, co ty na to? No tak klidně můžu. No, a ty se už spíš? Ne, nespím, ještě jsem ve skladu. Jo. Čo, já skočím za tebou a jo, tady seš, tak... Mhm. Ještě tak máš ty semínka. A mám ještě nějaký, jo. Ještě tak vem a... A budu se ti hodit. Tam se vyspat teda ještě, aby bylo světlo krásně. Tak jo. Takže kolik máš tak těch plotů? Přes tak. Jo, přes tak. Měliš tak prosím tě hoď. A, výborně, díky. Jo. Tak já mám to na tobě, prostě kam chceš jít, jak jim směrem se pojá po těch zvířatech. Myslím, že ovce máme už tady. Je poblíž baráku, čili to musíš chodit nikam daleko. Okay. Za to, že někde tam nahoře jsou na kopci. A nevím, kam chceš jít, pro ty ostatní to je chamaty. No, no, jako půjdu. Máme krásný den už. Tak mám Pře, nějaký silový připojení, tak se zkusím refreshnout. Jak slabý? No, neměl jsem moc silný připojení. Myslíš ty čárky, co pár přes nátor? No, co myslíš? No, ty čárky. Zkus teďka už, jestli už to třeba pojede. Až mi to načte ten server, tak klidně. A teď tě měl připojit i bez toho. Myslíš? Tak zkusíme to. No. A jo, máš pravdu. Už jsi tady a vidím, že máš plno. Vidím, že už jsi tady a že máš plno. Ještě abych se... A ty víš, že máš plno? No ještě abych se tam viděl já na tom serveru, já už se vidím.
Tak. No, mám plno, super. Tak to byl asi nějaký bug. No. Tak potom restartuje, ještě to nebylo úplně pojďně načetný však. Taky bych řekl. Tak jo, kde jsi teda teďka, když jsi už u? Já jsem už u tady zvířat. Ne, tak já jsem ještě tak potom, jakoby naproti nádraží, jakoby na druhou stranu od baráku. Okej. Okay. A mě potom vidíš, tam je taková rovná velká pka. Ne, kdybyste tak jsou tady, tak je tady hodně obce, že tak můžeš zajít sem. No. Potom pro ně. Když tak lidi, tady to malinko skopště. Já mám v plánu to udělat takový trošku větší, ale to v plánu udělat automaticky hlavně. A to bude rovnou to maso opejklo. Protože je kaplán, tak na další díly počítám, že to budeme dělat. Neba? Jo, neba. Mě to nevadí. Tak jo. A je to. Easy. Možná tady to jsou jako skopné větší úrovni, čo ještě tady ten jeden řádek. Tak pojďte, jak to daří, tak já jsme zase do dalšího spolu nehráli. O, dobře se daří. No je tady vlastně vůbec, takže na to někde skoro před 14 dny. Tu neděli. No to je pravda. A jo, kde jsou ty pojde ploty? Pojde něco novýho. Naproti nádraží, jakoby na druhou stranu. Že... No jo. Stopu na kopec. Ne, jo, už tě vidím, jsem před na kopec. Da. Když půjdeš v baráku a budeš pokračovat dál proti řece, jo, řeky teda. Jo. Tady po cestě, když půjdu, ne? Vidíš? Ježíš, teď mi to ne, na druhou stranu říkám. Ovce, nežer tady trávu, ať jdi za mnou. Pojď bará, já už jsem za tebou. No jo. Tady a táme prostě dozadu, když máš. Okej. Okay. Takhle prostě táme dozadu. Takhle tady podle jezírka a tady za ten malý kopeček. Jo, tady jsou taky nějaký ovce, čiliž tak potom tam už můžeš přijít odsaď a já začnu stavit pomaličku ten plot, takže... Tady tě nechám mezeru, kudy máš přijdeš. Okej. Okay. Řídit nebo to necháme všechno do hromadě? Po hromadě. Okej. Okay. Dám jeden velký, ale teda v tom případě asi nebudeme potřebovat slepice v tom případě. S tím, aby to nefungovalo, ta farma, jak to mám vpnu. Ano, tak to nevadí, nebo vemem jenom ovce a to. A spol. Krávy a prasata. A krávy. Víš co, mám v plánu, že oni tam budou padat do lávy. A ale slepice nemají moc hapeček, takže to by to svýho spraní zbyl to nedroplo. Vlastně. To výborně, druhá ovce už je vevnit, takže... Tak... Já počkám, až to obestavíš. Aby ti ty ovce neutekly. Dobrý, oni jsou tady nějak... Pasivní, takže... No snad jo, já jdu pro další. Mám nějakou hlídu? Jo, dobrý, máme hlídu. Máme dost hlídy, takže já můžu ještě takhle prodloužit malinko. To se pici nezabiju na ráno, co se to děje? To je nějaká odolna. Mám si potion. No tamhle jsou ještě. Co? Tady jsou ovce. Pojďte. Říkám, že jich tady je hodně. Počkej, jak to teďka je? Tady, pojďte k tátovi. Ježišku. Tak pojďte. Goro. Koty. No tady máš dost místa, že můžeš asi pro další poty. Tak tolik ovcí to. Tak pojďte. Bude masakr dneska. Zapomeň, že tam nechci jenom ovce, že tam chci ostatní. No to je mi jasný. A tenhle natáhneš jenom ovce a není tam pak plná. Neboli. No, neboli. Nebo třeba abys to uzavřel, protože tady už je jich trošku víc a obávám se, že některý uteče. Tak uteče, ale se ještě tak natáhnu zpátky. Já jsem si pro ploty, mě došli už. Aha.
To je dřevo, tady. Tohle budu potřeba, jsou teďka veškerý dřevo, takže ještě tohleto si vezmu. A uvidíme. Tohle uděláme tohle. Tak dám stack tyček. Ok, paráda. Dřevo, tady to. A pojďme se, kolik nám to udělá pod tu. Tu. A. Kde jsou pod tu? Já jsem asi sebe, já ty pod ty nevidím. Normálně ve dřevě, ne? Ty chceš dřevo, ne? Ploty, ne? Jaký asi jiný. Takže právě jsme možná mohli udělat ty kameny, máme dost, no. A to už jednou, už to nepředělávám. No to, to ne. Nebo šlo by to ještě, jako udělat? Ne, to kašle na to, teď už vyrob tam ty ploty. Ok, a to je, že musel najít. Já tady jsou, že mám, ale já nechci birč, nechci spruc. 2, 4, 6, Ježišmarja. 8. Mám půl staku plotu. Nevím, jestli to bude stačit. Jo, bude. Jo? Ale potřebujeme jedny dvířka, jo, tak. Ty se dělej jak? A to potřebuje co? To, no taky dřevo a tyčky. Okej, okay. Uděláme asi stejný, jak to je všechno stejný, takže asi to vezmu ještě dřevo nějaký. Jo. A tyčky mám, takže... teďka najít tu branku ještě. Že paráda. Já zase jsem vypl používat ten kraftící recept, co tam je. Tak jsem říkal, že se to nikdy naučím používat, jsem se docela naučil. To no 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 no, ovečky, ovečky. A ty používáš to občas, tady to kraftící? No, samozřejmě. No, já si teďka nemůžu najít branku. Ježišmarja. To je jak gate? Jo. Já nechci spruce. Ježiš, to neznáš, jak to takhle přetlakává. Ouk, stačí jedna, ne? Jo, máš u toho krafťáku tam nahoře křížek nebo fajfku? Křížek. Tak si dej fajfku, to potom ty recepty najdeš líp. Aaaa! Šikovný, díky za radu. No má za co. Je dobrý tady to. Co mi líbí, o tom zruším. No spíš o tom jsem ani nevěděl, že nic takovýho jde. Tak jo, už se vracím zpátky. Paráda, já tady zatím držím ovce, ať jsou trošku to. Já by tak chvilku budeš moci jít pro další. Myslím, že krávy jsou někde v tom lese podél kolí, mám za to, že jsem neviděl, že jsem nestavil. Tady obklopený ovcema. Tak já to dostavím. To je dupete jak pan X v Resident Evil. Neznám, nevím. Já můžu posoudit. Tak jo, no to buď rád. Ještě plácnu branku a je to hotový, tak ještě takhle můžeš pustit. Bye bye. Ještě tak, takže... já dám asi time set day. A co ty chceš jít vyspat? A on skopnu ještě to leta. A... jsem to vlastně. Máš lopatku, skopneš ještě tak tady ten kousiček té hlíny takhle, tady ten jeden blok. Ten už plaskla. Jasný. A jde se dál. No, a já si půjdu z toho obřát, mám hotový tím pádem ty takhle. No, začíš stavět už tu lávu, bacha rozhle o další obce. Jo? Chceš mi začíš stavět tu lávu, nebo chceš pomoct s těma zvířatama? No, běž asi stavět, já to zván. OK. No, ovce. Já bych, že mi ještě nějaký potný zůstají, teďka přeneším, kde budeme mít ten drop, takže já se ještě musím jít prolopat. To oni se na mě vysrali normálně. No hodíš, než tak prostě svoji lopatu a ti když tak vrátím, ale než se chce teďka chodit zase dolů i kraftit. Díky. Než tady taky moc dlouho nevydrží, ale aspoň něco. To pojďte. Teď to přeskočím. Teďka kde bude ten drop dolů. Počkej, já už ovce nepotřebuju. Ne. Ne. Ty říkáš, že ovci už je tady dost. Aha, okej, okay, tak jdu pro další.
Říkal, že jsem viděl krávy někde u koleji, podal koleji, tak. Podal koleji, ok, jdu pro krávy. Vůbec ne, když někde blíž, tak nemusí samozřejmě až ke koleji. Já bych ten drop udělal asi někde tady. Já to udělám u branky. Já se takhle obestavím. Tady je ovcátor. A uděláme to takhle dvakrát, dva díry. No tak to asi potom ten zbytek ovcí pobyl. Aspoň budeš mít expy. Přesně to, proto. Kráva. Tak zkusím ji přivolat bů. Já bych teďka do prčic potřeba vědět, jakým věrem je základna. No jestli tady to skopneme ještě o blok. Fuck. Přemýšlím, jak to udělat, jestli dva nebo tři bloky široký. A jak to udělat ten kanál, který je povede k té lávě? Dva nebo tři bloky široký? Tři. Kráva, mám krávu, jednu. Víš, tak buď rád, akorát, že... Vrátíš se už zpátky, nebo ještě pojdeš někam teďka dozadu? No, asi se vrátím s tou krávou, vybiju ty ovce a půjdeme dál. Já chci ale jaký tebe... Jaký ovce chceš vybíjet? Ale, myslím, tady ty. Ten z... Taky. No ty, který jsou mimo tu hradbu. Jo. Když já jsem si vlastně napsal to... Pouřádky třeba, můžu mít kvůli té doby. 6739, což je... Počkej, já se to pošlu znova. 6739. Jakým směrem to je? Krávo. Dáme tím a minus 7023. Pojď za mnou. A netentuj mě. Jo, jdu správným směrem, to je dobře. Tak, je kravinec toto. Jo, prčic. Ale já se portu k tobě, mě už praskuji ten klumpáč a lopata. OK. No mám neuvěřitelnou jednu krávu. Korona, Dominik. Díky. No ty se sportnu a ta kráva nechce jít za mnou. Sorry. No nic. Udělej klavní kolečko a mám si dělat se všimne. Malo, tady jsem, kam čumíš. Tady. No. Tak jo, čumíš to No konečně. Tak to budeme mít. Ježiš, ty dupe. A jde. A pak tady bacháť, až budeš procházet, ať ti ty ovce nevylezou tou brankou, až ty budeš mi to otevřenou, jo? Neboj. Víš, já jsem blbej, já jsem měl ještě jeden krumpáč do řeči z minulého dílu. A jsem jo. Profesionál na... No, tak si udělám aspoň tu lopatu. No, na zadělávání ovcí a kravu do plotu. No. Jsi zavírání? No. Zadělávání. Krávo. Šup, pojď za mnou. No. Je jedna kráva je, a poslouchá úplně na hovno. Vidíš. To není jako ovce. No ty lezou jak nic. Taky, že za kopcem je hodně. Tak bude trošku sadomaso za chvíli. No. Toto natáčím už 18 minut. Teďka tady to nějak skopno, dobrý, jdu správně. Krávo, krávo, jdi. Tady to bychom se potřeba nějak zadělat něčím a uděláme to tím koblem. Je to porod. Je vám se mnou jedna ovce, no jedna nevadí. Takže vlastně teďka ještě ne, teďka to ještě nebudu zadělávat. To se zaděláš časem pomocí pistu. Ne, zase. Ne. To zase. Krávo. No. Kravuj za mnou. No. Když seš kousíček, teď už vidím tvůj nick. Já vím, ale... To je porod, už je to po třetí. Tak a teď už jako... Teď už je neser. Tak, výborně. Výborně. Ale prosím tě, jak seš teďka daleko od té ohrady asi? Jsem přímo u ní. Seš teďka u ohrady. Jo, no tak to bude. Je. Tak. Až tam? Mám jí tam jedna kráva, no, co potřebuješ? Ale prosím tě, budeš takhle teďka nad můj nejk a řekneš nějak je to asi daleko od té ohrady?
na tvůj nick, OK. Na tvůj nick prostě. Nějak zhruba. No, takhle je trošku zpátky. Už daleko už. Tady? Tak vidíš, že mám nick, ne? Tak na něj si prostě stoupí. Jo, dobrý, takhle. A jak jsem zhruba daleko? 5-6 bloků. Tak to jdu ještě. To jdu ještě, aspoň tam. Nevím, počká, vlastně já potřebuji podle vody, takže jak mi stačí voda. Tady musíme to oblok níž, dobře. Pádem tady to můžu potom zastavit. Jsi šel pro další krávy teďka? Ne, teď tady kilim. Tak, tady jdu pro další. Je to se už tak posledně, že tady žádný design v podzemí nebude, že to se nebudeme chodit. Tady to bude prostě zaopřený úplně. Ale stejně musím odkopat. To bude na XP převážně asi. Ne, ty budou umírat tvávou, takže to žádný XP mít nebudeš. Aha. To je prostě jenom na jídlo. No, tak to se taky hodí, když ho máme raketu docela. Tak, ale... Hele, prasata. Tak jdu pro ně. Jo, ale by to mělo tudíž bejt. Prasátka. Tak pojďte. Žádný fastbook, ty. No ale jdou za mnou rychle. No pomohlo. No tak pojď rád. Aspoň tady zase nebudeš pečet, že tě neposlouchaj. No. To krávy jsou nezbednice. No a pěkně v řadě jdou. Počkej, jak ta voda vystačí? Ta vystačí takhle a jo. A tady už bude takhle díra, dobře. Já si tady naznačím. Musím zase tu vodu. To jedno prase neposlouchá. A kolik jich vedeš teda? 4. Tak to stačí, to se rozmnoží, jak tam to jedno klidně ne. No právě, 4. Já bych jinak přitáhl 3. Tak, teď už vedu 4. Teď už jdou poslušně. Budete v novém domě, bude vám tam velmi dobře. Dokud Goro nezmáčkne páčku. Ano, no a tady je díra, takže půjdeme okolo díry. Taká díra. No jaskyně. Aha. Osvícená? Ne, osvícená. Počkej, nemáš díru, teď kolem baráku nic není. Tamhle u stromu je hezky. Tamhle u stromu, to mě tam pomůže, když jsem v podzemí. No tak to já nevím, jak ti to říct, jak bych to místo pojmenoval. Jsi měl ho dělat, sakra? Tak to může být. Já se teďka lidi potknu na souřadnice. Nebo, jak to udělat? No tak se 4 sem přitáh 2, no tak to ne, to jdu pro ty další. Tak 2 teoreticky stačí. No, už jich mám víc, paráda. Ale prosím tě, jsi teďka někde u té ohrady zase? Skoro. No, ale teď já potřebuju ty prasata tam dost. To je prostě ale já jenom prostě na chvilku, počkej. Teď jsi tak až budeš u té ohrady, jo? No už jsem. Co potřebuji? Pojď prostě zase takhle k tý díře. Jo, jenom přitáhnu ty prasata. Já počkám až tak. Tak a teď nasuňte se sem. Kdyby se to vždycky dalo zarovnat ještě tak. Ne, ne, a už utíká ovce. A je to v prdeli. Takže... Taky nech, máme jich dost ovce. Tak jedna když utekla, jak to nevadí. Oni aby tam ty prasata zalezly. Utekla další, no tak ty budeš kilnutá, zalovíte. Tak, až je tady ty dvě prasata tam přitáhnu. No tak, pojďte za mnou. Vy mě máte úplně u zadku, hlavně ty. No, no, ne. Tak, ježiš, tak se dohodněte, kdo půjde k tím dveřím. Je to nepříjemné, jak se říká. Jak mají teďka všichni ty hitboxy. Je, s váma je to porod.
Ty vole. Mě do té doby utečou všechny ovce. A zavře ty dveře, ne? Jako... Ach jo. Tak a teď... Ježišmára musí zase furt strk... A já to mám dosy a to... Vy dvě půjdete na popravu. A je to sem venku. A je to. Masíčko a XP, to se taky hodí. A jíka nevím, jak to měl velký. Tak no, co potřebuješ? Ale prosím tě, jsem na zase takhle... Ne, já tady. No, a jíka ješ prosím tě takhle, vidíš, to je můj nick furt, jo. No. A tam ještě tak prosím tě, jestli uděláš jeden blok odkopneš, jako jestli jdem dolů. Ještě pod sebe. To ono. Jo, díky. Tak, no, já možná už jdu rozmnožit nějaký ty zvířata. Všechny ještě krávy, ne? Nám chybí. Jo, no, jedna kráva, ale teď já nevím, kde ji najít. Já jsem podal kolej. No, tam jsem byl, tam byla jedna. A jednu už máš, ne? No tady, ta jedna, která už tam je. Tak. Takže já rozmnožím aspoň tady ty dvě. No a ta čím... Ale tak když chceš, tak já ti můžu jít za chvilku pomoct, já si jenom tady to skopnu dolů a můžu ti pomoct hledat tu krávu. Jednu ještě. Jo, to by bylo super, no. No si tady to skopnu a... Tak. Bude rozmnožovačka. No mám tady uhlí. Máš počin krupáč? Ne. Teď ne. Tak, to vezme. A už je prostě krumpáč do háje. Vážně. Pár bloků. A když jsem si tam toho. Ale víš co, já se tady pojďte na prvé hledat, jo. No akorát toto máme jedno sen, to si až prdel, ne? Tak to jdu do fany. No tam bude určitě dost. Ale teďka na dvě stačí na to první rozmnožení. Takže už budeme mít jedno. Sklidní a všechno, vyruší. Když už tam jsme. A jestli to bude vyrostlý. Ale jo, je. Co kaktusy, jak na tom jsou? Ty, kámo, pojď se vidět, kolik máme kaktusů. A to viděl skoro snad. No, víc. A tak už takový kolik se z toho popřes, tak já jsem se koukal na začátku dílo, tam bylo 60. No a sugarcane walky máme docela solidní. Jo, ale tak. Jo, už jsem to sklízí, já jsem si tady tak už nějaký to sedl vzal, jo. Jo. Tak já bych to mohl znovu sklízí. Dáš, takhle taky. A brambory se teprve ještě taky doplňou, dobře. Tak jo, máme skoro přestat. Já se tady takhle vezmu půlku těch sen a pro ně. Já tady zasadím mrkev. Tak to ještě zasadím, já jdu pro ty krávy. Jdu po nich podívat. A zkusím jít na druhou stranu tady do toho lesa naproti, co máme za baráku. Jaký nether portál. Okej. Okay. Tam už jsme taky hodně dlouho nebyli, co? No. A tam nevím, co jsme dělali. No, jako jde tam těžit, jo, ale... A ah, tak ale tam můžeš dělat svůj díl, to je pohodlný. Tak tady jsou ovce, ty nechci. Ta do výpekárny prcnu maso. Jo, to tam dej, se hodí. Ale ty horní truhly, jo? Jo, já vím, to jaký truhly, to mám strkat. No, jsem se dneska před natážení dělal, tak nějaký maso bylo tej boční na uhlí. Aha, no tak to já tam ale nevěl. No, taky ne. Zase je dobrá. No mám milion. Tam tady v tom lese jsou snad jenom ovce, ty vojo, to se mi snad zdá. Mě říkají, že nemáme žádný trávy tady poblíž. Ty já killuju ovce. Jako... A, ty je killuje a... Nic, až tady dám možná jeden explicití, jo ne? Ty na to. No. Jako bojovej. No? No tak to dáme potomhle. Takže jsi co, že? Ale už mám krávu jednu, výborně. Tady co to vaklo. Jo, no, mě taky. Takže jsi co, že jsme
Teďka už máme docela vysoký level, já mám 24, ty máš kolik? 28. No. Víš co, že teďka už to bude rychlejší se na XP, že můžeme na XP třeba 36. Hele, už dělal malý prasátko. Jo, a píše to něco o kapoucích, ale to bude rychlý. No. Ježiš, ta kráva je pomalá. Ty, to musí ta ovce na mě takhle meče. Ale je o krávě, ne o ovci. Ale já ty mluvím, ježiši Kriste, tady je o ovci malé. No tak to... No to máš to, jak to všechno množíš, ty jo. Ježiš, já nechci ale sbírat ty ovce, běžte do prčic. Tak tady máme... Už docela, no, jde to docela. Říká, no ta kráva je pomalá, to se mi snad zdá, tyjo, to je musel nějak updateovat, ne? To nikdy snad nebude, ta kráva pomalá nebyla, ne? Ježišmarja, ale to jsem si teda pomohl. Ježiš, to... proč jsem si screenshotnul teďka, no. Teďka jsem vezl dostat asi 10 ovcí, ty vole. Je, yeah, no. A tak... mě říkám, že ovce nechci. Počkej, já se za tebou to a ty ovce vyřeším. Ne, neportuj se, nechci tu krávu ztratit. Jo, okej. Okay. Jsem... Nevím, jak ji to popsat. Vidíš se prostě k řece, už jsem na okraji lesa. A šel si tím směrem jakoby rovně od těch hradem, od toho... Já jsem nějak běhal po tom lese, začátku jsem šel rovně kolem portálu, ale pak jsem se prostě nějak točil v lese. Ale vidím barák, jsem jakoby dál za tím potem, jakoby ještě dál tím směrem. Jak je plot, no. Tak ještě tím směrem dál prostě. Asi jak 50 bloků. Jo, tak to nevím vůbec. No tam je vadí. Ale jsem nějaký ovce ztratil, už mám jenom 3. Až sem přijdeš, tak já tady... No prostě jak máme ten plot s těma zvířatama, tak od něj prostě dál dozadu. Až přijdeš, tak to tady ještě rozmnožím trochu. Máme tu... Tak mám taky seno, tak já ještě taky můžu množit. Máme tu 3 prasata. 2, 3... 5, 7, 9 ovcí a jednu krávu. A já vedu druhou. Okay. Já pokud mě brzo neprdnou nervy, já nezabiju ji. A to je hrozný. Já vím, tak já jsem si šel, tak vím o co jde. To víš, krávy jsou krávy. Tak jo, máme za kopcem už pokud se nepletu, já už vidím plot, výborně. A to padá slunce. No. Skrý. Takže ještě prosím tě den? Jo. Už to máš v příkazech. Já vím. Tak jo, no, tak já jsem u plotu. Ok, super. Jakoby z druhé strany jsem přišel. Jo, vidím. Vedeš s sebou docela nějakou tu armádu. No, to jsem asi 3/4 těch ovcí ztratil, no. No, tak já ty dvě zgenociduju. A bacha, ti nezabiješ tu krávu, jo, počkej. No já počkám, až tam tu krávu prcneš. No a když... Pokud mě ty dvě ovce tam, ne, to je jedno. Ježišmarja, já nechci táhnout ty co jsou v tom plotě. Běžte do prdele. No samozřejmě tu krávu ztratil, ježiš, to jsou demetní. Ne, počkej, to, trošku tady nemůžeš, takový terno. Terno. Pojď sem. To je port. No. Ježíš, ty jsou blbý zvířata. No. No dobře, jaký máš takové ty. A se dám se jenom pryč, otevřu ti branku a pojď. No. Tak a rychle, dělej. Prc. No. Počkej, já tam strkám, pozor. Pojď za mnou a zavři to, když yes. Yes. Já tady udělám teďka menší sexík a jděte na to. A jo, že oni jsou daleko, ne dobrý nejsou. A jo, oni se to. Dík. Nice. Easy. Tak jo, tak jestli chceš tady máš tak další scénu, co jsem měl já. Ok, já bych ten děte ukončil a půjdem asi na ten expící bojový. Ale tak já tady to možná dodělal. Pecem. To už nás bývá, vlastně prostě taková ten zabíjecí systém samotný. Což si myslím, že je tak, že bychom příští vdělali, když bychom dali třeba malinko delší. Třeba nevím, kolik natáčíme teďka. Teďka natáčíme 34 minut. No.
je ta díra, je tady. Takže já si myslím, že když jsme příští díl dali třeba 40 a dělali na to oba dva, že to stihneme. No já nevím jak se, jak to mám udělat. Já ti ho řeknu již tak. OK. Tak jo, čili to ukončíme teda. Každopádně. No. Jo, již tak pojď sem. Je. Ježišmarja, jak se portní. Ty, a když tak to ukončíme tady takhle, tady bude dobrý screen takhle. Je to hezky vidět odsaď. Kam mám screen? Tak jo, jak my to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za screen, ti uvpomeň, se nám video líbilo, pokud to nám zapomeňte odnotit, rádi se vašeho stream přečteme, no. Tady máme díl, dnešní díl tady to bude pokračovat, já věřím, že to i doděláme a no, zase to někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau čau. We'll be right back.